Nazdar všichni, takže co budeme dneska dělat? Takže teďka vás chci naučit, jak se teda udělá automatizace v Red Poweru, což znamená, že budeme obohacovat náš Red Power Sorting System. Takže jdeme na to. Už jsem to tady trošku potřídil, aby to vypadalo jako, že to někdo opravdu používá. Takže toto je teda náš už funkční sorting systém. Tak, už vidíte, že je tady plno. Už se nám sem nic jiného nevejde. Tudíž, co musíme udělat, aby jsme mohli připojit další sorting machine? Stačí, když si tady na boku, začíná to v tomhle, na tom a tom symbolu, stačí, když najdete tento symbol. A kde zde si zvolíte barvu, do které půjdou věci, které se zde nezařadí. Je to něco na způsob defaultní cesty jako v Buildcraftu, což bylo v předchozím videu. Sice jsem vám slíbil, že teďka budu dělat tu lávu tam vzhodu, ale to počká. Co mě za sebou tady tyhle ty kraviny v vozovkách. Takže jdeme připojit další sorting machine. Vstup sorting machineu bude z téhle strany, protože bude vlastně item, který vyleze z něho, z prvního, se do něho automaticky nasměruje. Takže ho připojíme. Tak. A obarvíme ho světle modrou, tak aby sedělo to na tuhle barvu. Tudíž každý item, který je momentálně našemu sorting machineu neznámý, projde prvním sorting machineu, obarví se a jde do druhého, aby zjistil, jestli se je schopný tam zařadit a je vystřelen následovně. Tak, toto je vesměs jenom, tohle se nemusíte zajímat. Jsou to magnetické tuby, které jsou 10x nebo vícekrát rychlejší než obyčejné. A máme tady jenom proto, aby se mě rychle dopravil k tomu, kde budeme stavět. Je to úplně stejná konstrukce, jako jsem dělal u Buildcraftu, akorát to trošku jiná. No ne, je stejná, jenom trošku kratší. Chybí tam kompresor. Takže připojíme to. A tady máme naše přístroje. Všechno už běží ve směs, všechno je nachystané. Tohle tady na to mě zůstalo, když jsem něco zkoušel. Tak. Kdybych mezi jednotlivými zařízeními udělal jednu kostku mezeru, bylo by to podstatně jednodušší takhle, aby jsem to mohl vysvětlit, budu používat covery, abych oddělil jednotlivé tuby od sebe. Tak, jdeme se podívat do podzemí, kde už mám to všechno propojené tubama, což vesměs budu potom dělat, tak nevím, proč to ničím, ale budu to taky oddělovat kavrama. Takže si dáme nějaké ty kavry, dáme třeba nějaké viditelné, třeba tady dáme ruby z rubínů, z rubínových bloků. Takže, momentálně nebudu používat tyhle dva, což jsou extraktory, ale budu používat macerátory, což jsou drtiče, a budeme je připojovat k našim pecím. Tak. Jako první připojíme naše drtiče. Připojíme takhle. Pak připojíme naše PC takhle. Ale tady se nám spojí, což budu muset oddělit takhle. A můžu to udělat i z druhé strany, tak aby to vypadalo jakž tak symetricky. Sice to vypadá furt otřesně, ale je to jedno. Tak se prčit. Vždycky musí začít pršet, když začnu nahrávat. To už tak nechám. Tak. Dobrý. Teďka, co vlastně bude naše, co bude princip hlavní? Jelikož tady nemáme žádné logistické pipy, tak jednoduše všechno, co vyleze z drtičů, bude automaticky do našich pecí. Co budeme používat na to, aby jsme ty věci vytáhli ven? Hádejte dvakrát, už jste to jednou viděli, a to ve Watermill systému. A budeme na to používat Retriever. Retriever se kraftí následovně. Filtr, kůže, dva brass ingoty, dvě ender perly, dva iron ingoty a jeden blue alloy ingot. Filtr se kraftí takhle. Cobblestone, dva goldy, jeden piston, jeden random wafer,
a 5 cobblestone. Takže jdeme na to. Původně jsem měl v plánu vytahovat věci z přední strany, ale nevypadalo by to pěkně, proto jsem se musel upravit spodek, abych byl schopný je vytahovat ze spodu. Takže tady máme extraktory, ale my chceme macerátory připojit. A zase je budeme mít oddělené od pecí. Tak, jdeme. Teď tady bude připojený vršek retrieveru a půjde nám do spory. Takže jdeme si vzít retriever. Jak byste měli všichni vědět, tak retriever je potřeba opět napájet Lutricity, což nám trošku komplikuje práci, ale nic, co by se nedalo přežít. Vyhážeme bordel. Tak, nejde to lepší. Co jsem chtěl si vzít? Šroubová. A natočíme ho ve správném směru. Tak. A je to. Co budeme ještě potřebovat, aby se nám itemy nezapletly do sebe? Tak, všechno, co Retriever vysaje z nadřazených inventářů, což jsou naše dva letiče, tak se automaticky obarví na, řekněme, rudě červenou, kterou už mám připravenou. Tady byla, tady je. Tak a uděláme to takhle. Všechno, co půjde do drtičů, je modré. Což znamená, že všechno modré půjde jenom sem a do těchto dvou míst. Když se naplní první drtič, automaticky všechno půjde do druhého. Pokud bude i plný druhý, automaticky se všechno vrátí do sorting systému, který má interní buffer, ve kterém se itemy zdrží. A pece budou obarveny na červeno. Tak, teď jenom potřebujeme připojit výstup našeho retrieveru na náš okruh. Což můžeme udělat tak, že to připojíme tady. Ale... nebude to vypadat úplně nějak extra špičkově, ale účel to bude plnit. Jenom na flatboardu mám menší nedostatek místa, takovou krizi. Tak, takhle to vyloženě stačí. Itemy obarvené červeně půjdou tam a automaticky se vrátí zpátky, ale můžeme to udělat i menším, takže to poženeme tudy. Vlastně může se nám to všechno pak spojit výsledně a pak se to bude řadit samo. Takže teď připojíme naše pece. Připojíme je dalším retrieverem, který můžu dát sem, proto abych si pak ulehčil připojování napájení. Takže ho připojíme. Natočíme ho tak, jak má být. Výstupní stranou dolů. A všechno, co půjde z retrieveru ven, počítáme, že budou naše ingoty. Tudíž si uděláme představu o nějaké čestě, která ještě není využitá. A použijeme ji k našemu sorting systému, aby věděl, že tam má posílat ingoty. Trošku to tady teda upravíme. A necháme to na růžové barvě. Nebo naopak tohle vyhodím a dáme to takhle. A ještě silver ingot. Tak, máme všechny rudy zpracované, aby šly do zelené česty, což je tady tahle, která je momentálně prázdná. Tak. Teď můžeme to udělat tak, což prakticky by mělo, nevím proč by to nefungovalo, připojit to takhle. Tady nechceme, aby se nám to připojovalo, tak dáme cover. Coveru bych tolik používat nemusel, ale stavím na nejmenší prostoru, tak aby to vypadalo nějak. Respektive, abych to nemusel nějak extra roztahovat. Tak, a nakonec asi toto uděláme trošku kratší. Připojíme to a vyvedeme to tady nahoru. A to vyvedeme tady na klima, já chodím nahoru. S tím, že toto povedeme takhle vzadu.
Zase, nebude to vypadat nějak extra, ale je to jenom pro princip, aby vám vysvětlil, jak všechno bude fungovat a abyste to i viděli. Tak vidíte, když nebude červený, tak nepůjde dolů. A jelikož víme, že z retrieveru nepůjde nic jiného, s jinou barvou, tak to bude obarvené na zelenou. Tak. Takže základní logika funkce. Všechny rudy budou obarvené na modro. Žádné rudy tady nemáme, žádná modrá není použitá, tudíž půjde modrá. Tady je modrá. Máme zlato. Doplníme ostatní rudy, jako iron. Koulten. Doufám, že to je ten investor, kraftový kopr. Ale tím si už zase nejsem jistý, tak to abych se šel podívat. Tady semka, kde ještě by to mohlo potenciálně běžet. Aha, už neběží. Takže nic, nic se neděje. Jdeme zjistit, který potřebujeme kopr. A toto budou tin a tam je kopr. Si myslím, že který to byl. To budou oni. Kopr, tin a ještě poslední je silver. Ten máme tady. Jestli jste si někdy všimli, tak industrial craftový silver a tin se liší v tom, kolik má na sobě počet těch čárek, teček divnej. Tak silver jich má podstatně víc než tin. To je jediný způsob, jak od sebe můžete jednoduše rozeznat. Takže všechno modrý budou všechny orečka, které nám přijdou sem. Pak jakmile projdou dětičema, obarví se na červeno. Tohle můžu odkopat. Obarví se na červeno. Projdou tady trubkama. Vylezou nahoru, zjistí, že červená je tady, vlezou dolů, projdou pecema, budou vycucnuty tímhle retrieverem, obarví se na zeleno, půjdou sem nahoru, zjistí, že tady není zelená, tak tam ani neodbočí, půjdou nahoru, zjistí, že tady nemůžou jít, protože je tam modrá, půjdou zpátky. Tak a teďka tady nevím otázky, jak to půjde v těch akceleračních tubách dobře, ale to je jedno. Jednoduše to vyřeším tak, že tuhle tubu odpojíme od elektriky a uděláme z ní vlastně s obyčejnou, protože ji nepřipojíme na napájení. Jak říkám, ignorujte tady tohle, co tady mám postavené. Bylo to jenom vy jako jednosměrné zrychlení. Mohl bych to teďka provést všechno vrchem. Tak, vlastně, i když vidíte, to bych mohl. Když bych to připojil tady, tak by nám to vlastně ušetřilo práci a nemuselo by se to všechno jít přes sorting systém a šlo by to jinak. Takže zpátky, tak jak to bylo. To uděláme. Jak říkám, ten díl jsem ve směs neměl připravený. Nebyl jsem si jistý, jak to všechno pak tady provedu. Ale zatím to vychází, jak by mělo. Bude to vypadat hrozně, ale pro představu, jak říkám, to vidíte. Tady jsou naše tuby. Tak a teď to bude fungovat. Takže jdeme to rozjet. V dalším díle, který natočím ještě dneska, udělám tu lávu tam na konci.
To bych ještě měl stihnout v pohodě. Takže, sám doufám, že to všechno bude perfektně fungovat. Takže vezmeme si naše ore. Tady vyhodíme nějaký smetí, co tady mám úplně zbytečný. A jdeme na to. Vezmeme si gold stack, iron stack, silver stack. Vidíte, tady je početeček skoro stejný, tudíž to není ten, který hledám. A počítám a věřím, že to jako je ten správný. Takže všechno hodíme do hry. Zapneme chat timer. A vidíte staky itemů, které jdou přes tohle. Filter nám je obarví na modrou. A sakra. Už to vidím. On se ještě nenaběhl, on to ještě nenaběhl a on to nevidí. No nic, necháme to tady zatím takhle pěkně kolovat. A já si skočím pro baterku, která by tady někde měla být. Tak, ne. A nakopneme to. Ano, by to mělo jít? Ne. No nic, já věděl, že jsem to tady neměl dávat. Jo, vlastně už, no vidíte, když jsem vlastně tady tohle propojil takhle, tak už je to zbytečný, tady to mě takhle připojeno. Takže vidíte, všechny modré, modře označené kostky jdou sem. Tady budou sešrotovaný, teď už potrachou. Vypademe si zvuk. Teď teda jenom nevím, co tady tyhle ty kostky chtějí dělat, kam chtějí letět. Do prčíci jsou ale vychcený. Já, aha, už vím, co jsem zapomněl. A to je timer, který tady využijeme, aby nám tíkal do retrieverů, do kterých jsem zapomněl přivést energii. No jo, určitě jste už všichni věděli a všimli jste si, že jsem na to zapomněl. A křičeli jste to na mě, jenom jsem to neslyšel. Retriever by měl vysílat impuls, když v něm jsou nějaký itemy. Což vysvětluje to, proč nám svítí teďka. Což je to, že nám do toho vlastně vleze ty modré kostky, které nám ten systém celý momentálně zničily. Takže když to tady zničím, tohle taky pro jistotu rozbiju, spustíme to celý znova, tohle taky odkopu, dáme tady ty dva retrievery správně. Nastavíme, aby ten obarvoval na červenou. Tenhle na zelenou. Myslím, to je tahle zelená. Teď nastavíme redstone signál. Tak, a nic nám nefunguje, protože do toho nemáme přivedenou energii. Což je další věc, na kterou jsem očividně zapomněl. A uděláme to teda tak, že redstone signál můžu přivést na bok. Myslím, že by měl takhle fungovat. Timer zatím odkopneme. Teď mi došlo, proč nám to svítí, protože na vrchu mám spínače. Tak jo,
Uznávám, tohle je moje terapie, asi první. Tak, všimli jste si, že jednou si tiknuli. A zatím potřebujeme, aby nám cokoliv dělali. Teď odsud odvedeme kabely. Dáme si solar panely. Tak třeba. Ten potřebuje jenom rychle dostat nějakou elektriku. Tak, tyhle panely jsou dobrý, že se vlastně spojují. A nemusíte to nějak vrtit extra. Tak jak vidíte, tak okamžitě kleslo všechno dolů, protože se nám začaly nabíjet receivery. Mohl bych skočit pro baterku, ale to by mě zabralo díl, než tohle celý se bude nabíjet. Ještě teda zvětšíme tak. A už bychom měli pomalu, ale jistě začít fungovat. A tak teď jsem zjistil, že to vlastně funguje na jeden ten. Takže když tohle propojíme takhle, tak by nám to všechno mělo nádherně fungovat. Ano. Paráda. Teď už jsem asi právě zjistil, proč jsem to měl původně v plánu připojit na tuby ze předu. Protože retriever je schopný pouze a jenom vysávat itemy za pomocí tub. Čehož jsem si nebyl úplně... Ale tady jsou tuby. Popravdě si teďka nejsou teda ničím jistý. Tohle rychle napravíme, tím, že si vezmeme tenhle přepínáč. A dáme ho přímo na ty pece. Tak. Teď, proč nám systém nefungoval? Bylo to vyloženě jenom proto, že jsem asi idiot. A nemůžu na to přijít. A pravděpodobně to bude tím, že aby to bylo schopné itemy vybrat. A teď jsem si myslel, že to začne fungovat. A vyhážeme, co nepotřebujeme, už je to tady vyloženě štve. Červená je blíž na tuhle stranu. A modrá je blíž tady. Tak a teď co jsem si zase způsobil je tak to, že tady nemám kudy má přijít z téhle triku. Což vyřeším takhle. Jak vidíte, tak už se nám to tady sakra komplikuje. Tak a už to funguje. Takže, proč jsem takhle failil? Protože jsem popravdě nečekal, že se něco podobného může stát. A abyste mohli itemy odebírat, musí to být připojeno ze předu. Já věděl, že na tom něco bude, když jsem to původně takhle chtěl připojit.
Ale asi mě to nedocvaklo hnedka. Tak, vidíte, už to funguje. Okamžitě to začíná vytahovat všechny rudy ven zpředu. Takže toto trošku zrychlíme. Dáme to tak na půl sekundy zhruba. Retriever funguje. Už by nám mělo všechno začít mizet, nevím, proč tady zůstal tým. A tohle taky nevím, nejsem si jistý. Akcelerátory fungují. Aha, ne modrá, ale zelená. A teď asi failím znova, protože si nepamatuju barvu. Tahle zelená to byla. A nebo že by ne. To tahle. Zelená. A dám ji přes paint. Green paint brush. A obarvíme tak naši tubu. Takhle. To v binárním kódu je to, že jsem si vzal ten špatný. Aha. Teď mám ten správný. Jak vidíte, když mi něco nejde, tak to začíná být vyloženě sranda. Tak, a teď jenom přijím na to, proč tenhle retriever přijímá redstone signál. Je to asi taky budoucnost mé logika. A je to zrovna tím, že to nemůže projít. A mě, já, měl jsem to udělat jinak. Ale to už je jedno. Takže připojíme. Ale už jsem si asi jistý, proč nám otvora dělá problémy. Ano. Byly v něm itemy. A to bylo to, proč se nám to zaseklo. Už jednou se nám to zaseklo. Tentokrát se nám to zaseklo znova. A teď, když to nastavím, aby to šlo do světle zelené, tak se nám to už zaseknout nemůže. Připojíme zpátky Amplifier. Tak a už nám všechno tíká nádherně, už to všechno funguje. Vidíte? Červené prášky a zelené ingoty. Červené prášky se nám nádherně zařadí dolů a zelené ingoty vzorně, ale vzorně pokračují na cestě domů do své česty, kterou už tady mají nádherně připravenou už od nevím kterého dílu. Tak, vidíte? Prochází a zařadí se do své česty. Už na ně čeká cín. Tak. Doufám, že jste se poučili z mých vlastních chyb, respektive z toho, že jsem nebyl na to připravený, že by se mohlo něco podobného stát. Takže nesmíte hlavně zapomenout tu retrieveru na napájení a na to, že potřebují redstoneový signál na to, aby věci byly schopni vytáhnout. A taky myslím, že na to, že potřebují mezi sebou a inventářem, ze kterého věci vytahují, i ty tuby. A teď bych mohl zkusit, jestli se nám, ale ne, to asi už tak funguje, že itemy se z našich zařízení vytahují zepředu, nikoliv ze spodu, jak jsem to původně chtěl udělat, aby to vypadalo líp. Což bych řekl, že ve výsledku moc líp nevypadá, ale to je jedno. Základní princip doufám, že chápete. Můžu to ještě ukázat jednou, nebo vlastně už jste to viděli, ale mám tady silver a gold.
Takže hodíme rubény, silver a gold. Věci, které náš první sorting systém nezná, se obarví na světle zelenou, pokračují do dalšího sorting systému, ve kterém očividně zlato nikdo nezná a zlato nikdo nemá rád. A to bude možná tím, že je to moc daleko. Ale prvotně to fungovalo. Aha, počkat. Aha, vlastně tady je vidět, jak jsou naše tuby inteligentní. V tom, když náš sorting machine zjistí, po příchodu první rudy zjistí, že modrá značka je připojená k macerátorům. Oba dva jsou plné, tudíž už si ušetří práci v tom, aby itemy nemusel posílat a nechá je sám sobě v bufferu. Buffer, když je plný, svítí tato červená kontrolka a je schopný uschovat pouze jeden stack itemů, jednoho druhu. Tudíž když mu tam došel silver, zastavil si ho, proto nám gold nemohl projít skrz, ani se nemohl zastavit vevnitř a vrátil se zpět sem, kde zůstal trčet v bufferu prvního řadicího stroje. Takže jakmile se uvolní naše drtiče, což udělám teď manuálně, tak sorting systém začne fungovat normálně, jak má, a pustí do oběhu rudy. Jako první silver, jako druhý gold. Jak vidíte, když se srazí, nic se nestane a pokračují dál. Tak. Teď jsou itemy rozdrceny. Uděláme to rychleji. Dáme tam upgradey. Aby to 8 je maximální počet upgradeů, kdy vás to zajímalo a kolik můžete do přístroje dát, aniž by se zastavili, že dám 9. O! Takže by fungovaly devátky. Když jich dáte dovnitř moc, tak se přístroj zastaví. Tak vidíte, už všechno funguje. Rychle vytahuje ven prášky. Prášky letí nahoru a letí se vypálit. Vypálené ingoty se nám obarví na zeleno a letí domů do česty. Takže myslím, že by to pro dnešní díl, respektive ne pro dnešní, dneska už jsem natočil dílu víc, ale pro tento díl bych řekl, že to všechno stačí, jeho failení už bylo dost. A v příštím dílu se můžete těšit na automatický lávový generátor, respektive automaticky plněný lávová elektrárna. Takže jo. Tak to by bylo pro dnešek všechno a mějte se, nazdar.